SPI International uvádí. Tak, děti, pěkně se posaďte. Začínám vyprávět. Tento příběh začal před mnoha tisíci let. Jistě, že, drahoušci, budu vaše nová chůva. Je čas, aby se nasnídali. Lidie, běž do kuchyně a zavři všechny okenice. Lékaři dosud nenašli žádný lék. Na co? Na jejich nemoc. Mé děti mají velmi silnou alergii na světlo. Jsou na ně citlivé a nesmí být vystaveny silnějšímu světlu, než je přítmí. Jinak by jim v několika minutách naskákaly velké boláky a puchýře a začaly by se dusit. Byla by to jejich smrt. Pane Bože. V tom, který na nás čeká, až umřeme. Kam se podíváte? Ale. Kam, Nikolasi? Asi do limbu pro děti. Co je limbus pro děti, N? Je to jedna ze 4 pekel. Která to jsou? Já. Ne, ať odpoví Nikolas. Která to jsou? Je peklo, kam jdou všichni zatracení. Potom je očistec, Ano. pak klín Abrahamův, kam jdou spravedliví, a limbus, kam jdou Ve děti. středu země, kde je velké horko. Tam půjdou ty děti, které lžou a nejdou tam jenom na pár dní. Ne. Přišla. Boj se. Dříve či později je uvidí a pak všechno pochopí. A co? Však uvidíš. Bude to velikánské překvapení. Potom bude všechno jiné. Všechno. Mám tě rád, maminko. Najděte závěsy. Kdo to byl? Co vám tu vaše matka udělala? Něco s polštářem. Tak to vás tedy zabila? Polštářem? Ona nás nezabila. Pokud jste mrtvé, proč zůstáváte v tomto domě? My nejsme mrtví. Proč zůstáváte v tomto domě? My nejsme mrtví. Proč zůstáváte v tomto domě? My nejsme mrtví. My nejsme mrtví. Nevzdávej to. Buď silná. Buď jim dobrou matkou. Ale teď. Vše probíhá podle plánu. Tyhle holky vystraší každý, je to hotová hračka. Moje pravidla, moje iniciativa.
5 duchů?